Čestná stráží, čele vzad. Palbě čestné salvě připravit. Au! Čestná salva a projevy doprovázely pětní akt s názvem Pocta hrdinům na Vinohradském hřbitově v Praze. Ten vzdával čest dvěma mužům, Fridolínovi a Jiřímu Hojerovým, zapojených do válečného odboje v době druhé světové války. Pětní akt zorganizoval nadační fond Regibase. Za tu akci stojí nadační fond Regibase, který pomáhá novodobým válečným veteránům, policistům, hasičům. Další spoluorganizátorem je klub pro poznesení ducha národa českého podnikatelského a Creativity Group. Otec a syn Hojerovi aktivně bojovali v době nacistické okupace v odbojových skupinách a Jiří Hojer byl v přímém kontaktu s parašutisty Gabčíkem a Kubešem. Na osobní setkání vzpomněl v projevu i monsignor Petr Piťha, který účastníky pětního aktu seznámil s okolnostmi, které v té době prožíval jako pětiletý chlapec. Jiří Hojer měl v té době, okupace tělocvičnu, do které chodil pan monsignor Piťha tenkrát jako kluk, a vlastně uchovávali se pod tou žíněnkou zbraněk, s kterými byl spáchaný následně atentát. Takže hrozilo nebezpečí, že ten pětiletý klučík, který tam chodil cvičit a nedopatřením nadzvedl tu žíněnku, tak se riskovalo to, že kdyby někomu prozradil, co viděl, tak vlastně mohlo to dopadnout špatně pro všechny ty, kteří tu tělocvičnu provozovali nebo kteří tam chodili. Pětní akt navštívil i místopředseda Senátu parlamentu České republiky Milan Štěch. Ten připomněl důležitost podobných aktivit. Lidé, kteří projeví z nasazení svého života jaksi odpor k totalitní moci, mají být vždycky jaksi doceněni, a nejenom v té době, kdy žijí, nebo když odejdou a položí často své životy, ale že se to má vzpomínat i proto, aby to byl příklad pro ty generace, které přicházejí. Důležitost pětního aktu podpořila svou přítomností i zástupkyně velvyslanectví státu Izrael Irit Amitai. Podle ní je důležitým bodem vzdělávání dalších generací. It's about education, about not reaching this point again. Remembering and teaching and learning what there is to be learned from such events will help us avoid the next ones. Pietní akce s názvem Pocta hrdinům pak pokračovala v kostele na Nebevzetí Panny Marie v areálu strahovského kláštera premonstrátů. Po přednášce o okolnostech atentátu na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha, kterou vedl historik dr. Pavel Beneš, vyvrcholila pietní akce slavnostní mší. Příběhy je potřeba opakovat celoročně, nejenom jednou, když je výročí, protože sami vidíme snahy o přepis dějin, o zkreslování nebo zlehčování, ale věříme, že tahle ta malá událost, kterou se nám podařilo s naší partnery zorganizovat, pomůže zase tomu, aby si lidi uvědomovali, že to, tu demokracii, tu svobodu, kterou máme teď, máme díky těm lidem, jako byl třeba Jiří Hojer.